Ahoy! Welcome to an amazing café in Prague. The Café Mezirazki offers people with mental disabilities the opportunity to work. Σε βράτα είπε μπαρέστο, αράτσο πράσο ζητμό. Tak já jsem si našel tam metru a jsem telefonoval a už od začátku 2013 jsem se už tady nastoupil. No tak protože se cítím tady jako by doma. Places like this should be an example to all of us. There is no difference with any other good cafe I've been so far. Děkuji.